Jet. Já jsem se netrefil. Vážení, milí a vynikající televizní diváci. Jestli chcete podpořit váš oblíbený tým trosečníku nás. A i mě. A jeho. Posílejte nám SMSky ve tvaru Tým Brno na číslo 6 09 02 03 03 9 06 02 03. Já se spletla, to pře ještě jednou 9 06 02 03. Máte a za odměnu vám ukážeme ještě papír, kde to je napsan, ale to už je moc bonus veliký. Papír se píče Tým Brno na číslo 906-02-03, diváci. A toto je to oplastí splastně a zadarmo. Od nás zadarmo. Od vás za 3 koruny. Pro nás darek. Děkujeme, díky moc. SMSka stojí ta 3 koruny. Jedna, pošlete jich 7, prosím. Děkujeme. Děkujeme. A jestli to vyhrajeme, každému koupím kokos. A pořád, a ještě sítla a v sobotu taky. Až do neděle. A kdo se zbudí v nedělu plzo, tak i v nedělu může. Až do neděle vy diváci jedni, rozumí? Pořád, pořád. Folk. Naschledanou. Naschledanou. Píšte SMSky sas. A jestli ty taky neposleješ, tak uvidíš. Co myslíš sobě?